jestli je oddělení, s kterým jako logistika nejvíc bojuje, jako obecně, tak je jako nákup. Jo, mi přijde, že spousta těch firm jako vymýšlí fakt jako to nové kolo, jo. Ta chytrost je v tom, že no Franta on to má v hlavě. Tak moje rada je, vykašlete se na celé programování a prostě máte si firmu, která tomu rozumíte a to dělá, teda to má prostě jako hlavní biznis. Voda jako skvělá na ten základ, ale je to za mě jako účetní systém. Jakou máte zkušenost vy z pohledu toho, jak firmy pracují s datama? S reportingem obecně si myslím, že ty firmy pracují velmi špatně. Dodavatel řekne, že napojení je nejsložitější část, a nebo že API vůbec nemá, tak to taky dejte pryč. Čau, borci, nebo mudrcové z Vyše, jak jsme si nazvali ten podcast interně. Jak se máte, borci? Máme se skvěle, jenom, že to tady nějak hodně svítí oproti minule. Ne, to svítilo stejně úplně. Jo? Okay. Jo, to je dobrý. Co ty? Já koukám, jestli to teda víc svítí nebo ne, ale na to se zeptal. Jak se máš? Mám se dobře, rozzářeně dneska, takže paráda. OK. Tak za chvilku. Na úvod Lukáš dneska napsal, že ochořel, skolila ho nejvážnější mužská nemoc, rýmička, a doma leží a umírá, takže ale je tady s náma, myslíme na něj a třeba i mrkne během téhle následující hodinky, takže uvidíme. Hele, pojďme rovnou na to. Máme téma dneska software v logistice. Láďa, ten asi jediný tomu jako rozumí tady z nás tří teďka aktuálně, protože má firmu, která dodává software do logistiky VMS-ko. A my dva se to budeme možná koukat trošku jako z pohledu těch uživatelů a zase z toho interimáckého logistického pohledu. A i ti, co mám jako zkušenosti třeba z minula, z naší praxe. Ale než se úplně na to vrhneme, tak jaké jste si připravili novinky, kluci? No, já novinky vlastně jako žádný úplně nemám, ale možná jako jednu řeknu. Teďka v rámci vlastně jako, když to řeknu, té nižší úrovně softwaru, tak řešíme nějakým způsobem, my třeba používáme Freelo a přijde mi, že vlastně jako těch komunikací v rámci firm máme tolik, že přemýšlím vlastně nad nějakým uceleným nástrojem v rámci komunikací. Vím, že to není úplně jako ERP systému, ale mám třeba domluvený nějaký teďka call s jedním dodavatelem, jmenuje se to v jednom a mělo by to být jako určité spojení tady těch softwarů, takže to je možná jako za mě nějaká novinka, kdy mi dává smysl se podívat i tady na tuto část. Není to úplně logistika, ale komunikace patří k logistice. Já myslím, že to je jako důležitá součást, jo? Že vlastně to projektové řízení interních jako projektů a další jako věcí řeší to dennodenně podle mě jako každá firma, včetně těch jako logistických, anebo i firmy, které mají jako nějakou logistiku, takže sám jsem zvědav, protože já o žádném takovém softwaru nevím, kde bychom mohli používat jeden nástroj na vše. Taky jsem neznal a možná poznám. Co ty? Co ty jsi přichystal? Já jsem si nachystal novinku. Wow. Jednu jsem našel a je to vlastně teďka aktuálně rozjíždějící se projekt pro Rossmann, který teda neděláme my, ale mohl jsem vidět i v rámci výběrového řízení, čeho se ten projekt bude týkat. A těším se, vyhrála to vlastně firma Schaeffer, která spolupracuje s firmou PSI a tyhle dvě firmy dohromady budou dodávat vlastně projekt zhruba za 500 miliardy pro Rossmann. A co je hodně zajímavé, tak vlastně mají ambiciozní plán začít, nebo už začali v lednu a v říjnu by chtěli spouštět logistické centrum, takže se na to těším a bude to určitě jako zajímavý projekt, do které se budu chtít určitě podívat. Já se ještě možná zeptal na úvod, říkal jsi jakoby PSI, jakože to je Penta, PSI? Ne, PSI je VMS-ko ze Slovenska, z Polska, sorry. A my jsme ho implementovali vlastně jako druhé VMS-ko v rámci Sportissima, takže já PSIčko znám. A implementovali jsme i Schaeffer a řekl jako good luck. Šel bych od toho tématu jako dál. Protože to samozřejmě, já mám osobní zkušenost s oběmi těmito dodavateli a nemyslím si, že je to jako reálné, ale samozřejmě třeba se pletu. Co já vím, já jsem jenom nějaký mudr z Vyše tady u stolu. Super, já jsem si připravil jednu novinku, mám ji jako vlastně v hlavě dlouho a to je, dáme odkaz do popisku videa, ano Kubo, myslí na to.
A to je video Dalibora Cicmana z Jim Beamu, který byl vlastně v Shipmunku v Miami se podívat ve skladu. Byl tam s Tomášem Funkem a ještě s jedním borcem z IT. A řešili vlastně sklad a trošku se to navazuje jako na ten předchozí podcast, který jsme spolu měli o automatizaci, kdy oni vlastně Shipmunk úplně upustil od nějaké automatizace, robotizace a všechno vyhodili z toho skladu, nechali si pouze jako dopravníky nějaké jako jednoduché roboty, je to tam hezky popsáno a oni právě zmiňují, že jdou tou cestou procesní optimalizace, procesního zlepšování, protože jim to dává daleko větší možnosti přiškalovatelnosti, ten software, dá se to jako snadno přenést z jednoho disíčka do druhého, což je jako super a je to jako pravda, zároveň se to dá optimalizovat vlastně jako poměrně dlouho a fakt daleko a ty návratnosti potom těch automatizací nevycházejí, protože ten software dokáže vytlačit z těch lidí daleko více a řeší to i v rámci jako Ameriky, což mě překvapilo, že vlastně tam, kde je ta pracovní síla o hodně dražší, než je v Česku třeba, tak i tak se jim prostě jako nemají návratnosti na ty všechny autostory a další jako technologie, které jsou na tom trhu, protože prostě to vytlačí tím softwarem a hezky to popisují, říkají, že napochodují tam k ním třeba ti prodejci, že jsou strašně confident s tím, že to prodají, že je návratnosti dobrý a oni říkají, no ale když to prodáváte někomu, kdo má nějakou produktivitu 20 řádků za hodinu a my vám to na 150, tak je to super, ale my dáme 130 a tam ta návratnost na 150 už není tak velká, takže to se mi jako líbilo a doporučuji se na to podívat. Video bude dole v odkazu nebo dole v komentáři, nebo kde to tam prostě bude, tam někde dole prostě. To dá Kuba. Nemůže to být tím, že vlastně jako ten stát nemá to pokrytí, ty automatizace? Ale Amerika v tom jako brutálně daleko, jakože teďka tam vlastně se přestěhoval i CEO Brightpicku, jsme řešili minule, aby tam to jako rozdělat, tam ten trh je jako masivní prostě, na tu automatizaci, jenom jako fakt se mi to líbilo, koukněte na to, tam hezky jako popisujou, procházejí tím, mají tam jenom dopravníky, mají tam nějaké jako robotky, kteří jako vozí na pikování, že vlastně jako přivezou 2 bedny a ty z nich prostě vydáš z jedné do druhé, nebo nějak tak jako tam jako funguje, ale zmiňovají hodně ten software, což je jako změna, protože jsem se bavil s Tomášem Funkem, tím ho zdravíme, pár let zpátky, kde i on tlačil vlastně jako robotizaci a i on změnil ten názor, že to není vždy úplně šestpásné, ba naopak ten software, jak jsem říkal, dá se podle mě jako dobře škálovat a to si dneska asi povíme, ne? Mě by zajímalo k tomu tématu, vlastně teďka jsem zrovna četl příspěvek, když se bavím o těch novinkách, že vlastně Alza bude stavět novou část, teď nevybavím přesně, jestli to bylo Slovensko, a vlastně Kvados to má celý mít na starost. Tam bylo stavět ten 4D shuttle. Jo. 4D shuttle. Jo. Ale podle mě teďka zase zůstávalo trošku té automatizace, což bylo jako téma minule, ale každý si to musí mít jako spočítat. Jo, je to sklad od skladu asi, firma od firmy. Pojďme na software. Já tady mám nějaký highlight, nějaký muster tady v tomhle. Pojďme asi od zhora. Když se budeme bavit jako o e-commerce, nějakých výrobních firmách, tak máme tady ERP systém. Každá firma by měla mít ERP systém. ERP systém je anglicky tady Enterprise Resource Planning, to znamená nějaký mozek vědomí toho skladu. Dokážete třeba našim jako posluchačům říct nebo divákům, které jako ERPčko za vás je jako dobrý, protože to dostávám často otázku, které byste nám doporučili? Tak já začnu. Vy se vždycky díváte na mě, já jsem tady sám ještě ze Svěťou teda. Tak se vám světí. Tak ještě za chvilku. Otázka je, jestli vlastně ta firma nutně jako potřebuje mít ERPčko, když se budeme bavit asi jako o nějakým úplně jako startupu, tak otázka je, jestli musí být vyloženě hnedka ERP. Ale svým způsobem, když se budeme bavit asi o účetnictví, tak ano. Hele, tak za mě určitě tam padá v rámci e-commerce jako Pohoda, taková jako rozšířená, když se budeme bavit o účetnictví a obecně vlastně o nějakých nadstavbách, tak poté určitě jako dává smysl ty větší firmy, hráči, QIčko, SAP. A máš třeba zkušenost se SAPem? Mám zkušenost se SAPem. Na co bys řekl o SAPu? Myslím si, že SAP je dobrý pro
firmu, která je jako více rozdělená na více jako dimenzí, to znamená na více jako podpoboček, kde máme jako všude jeden systém. Dále si myslím, že SAP je dobrý v tom, že může být určitou návodkou pro ty firmy, že to je to nějaký standard, který se používá. A když vlastně jako v rámci za mě jako těch poboček přelíváš různě jako i ten materiál, i vlastně jako to plánování kapacitní, tak jedeš jako na jednom systému. Samozřejmě nevýhoda SAPu je, že je to nějaká bedna a jakýkoliv jako změny v rámci doprogramování pro určitou jako jednu entitu, která se rozhodne to dělat jinak, tak je v podstatě jako nemožné. Nebo samozřejmě je to možné, ale v podstatě z principu ten korporát dělá SAPy a Oracle a takovýhle ERPčka, že chce, aby to všechno fungovalo stejně. Mm. Já mám jako zkušenost, ne přímo se SAPem, já jsem se SAPem nikdy nedělal, mám to štěstí, ale vždycky mi přišlo, že když si chci implementovat SAP, tak si k tomu musím jako nahajrovat jako tým programátorů na to SAP. Že to je vlastně velmi jako drahá sranda a robustní a zároveň ta implementace je jako sakra náročná, podle mě toho jako SAPu. Je to tak? Já to vlastně jako ještě dokonču tu myšlenku, protože jsem řekl ten SAP, že jako není špatný, že v podstatě ty, když začneš ERPčkem nějakým, když to řeknu levnější verzi, budeme se třeba jako o té pohodě. Ty začneš pohodou a když vlastně jako víš, že jako firma budeš mít obrat třeba 20 až 100 milionů, tak víš, že jakým způsobem jako si pojedeš na pohodu, doděláš si tomu nějaký jednoduchý prostě jako software, braný Logisio, nebo Logisio není jednoduchý systém, ale v rámci jako SAPu, když víš, že pojedeš dlouhodobě velký čísla, tak víš, že si nebudeš muset doplňovat ten SAP o další jako moduly, jako plánování, objednávání materiálu, nějakého MRPčka, materiálového plánu, že víš, že vlastně ten SAP jako takový to má v sobě. To znamená, dává ti ty automatické objednávky, nemusíš řešit software pro nákup, optimalizace nákupu. Takže z toho mně přijde ten SAP, že je dobrý, když víš, že opravdu si ho můžeš zaplatit ten ansábl lidí kolem, to, co prostě jako říkáš. A když dokončím ten můj monolog, tak v principu toho je podobný třeba Oracle, co jsme zažili, a je to, jak říkáš, tam jako v podstatě implementátoři byl Oracle jako indická strana a tam bylo jako 30 konzultantů, co byly jako půl roku před implementací vyloženě prostě jako v Česku, připravovali vlastně jako všechno na to přebliknutí, na ten go live. A samozřejmě jako to jako asi něco stálo, no. Já mám zkušenost se SAPem z pohledu právě toho napojování, protože my se snažíme právě ty místa, kde třeba ten SAP už jako se nedá ohnout, tak doplnit nějakými drobnými aplikacemi. A právě jako problém vždycky je v tom čase. Jo? Ti implementátoři, jedna věc je ta implementace a potom ta následná údržba. A prostě potom se ten SAP dá zase jako více uspůsobovat těmi drobnými aplikacemi. On ten SAP není jenom ERP, ale spousta firm ho vnímá jako VMS, jako MES. Jo? A tím, jak má právě ty všechny možnosti, tak ten zákazník ani většinou nevyužívá jako ten celek, ale 5% a hodně je to definovaný i tím, že prostě SAP je v Německu. Máme tady spoustu firm, který mají německý matky a prostě ten SAP i musí používat. Jo. Já jsem chtěl říct, že pokud se nepletu, tak SAP je obecně jako firma jedna z největších jako firm v Německu, ne? Jakože na tom jako se srovnání jako třeba s Volkswagenem, že jako fakt jako obří jako korporace. Je určitě na burze je zajímavě obchodovatelná a teďka se to tam docela skáče v pohledu dnešního trhu světový. Nahoru nebo dolů skáče? Trošku dolů. takže to je jedna z novinek možná. To nepřihodil. Ještě doplním ty RPčka, které jsou u nás. Tak nezmínili jste Abru. Spousta firm má u nás v Česku v Abru. I zase jsou ty levely, jak u té Abry, tak u dalších systémů vždycky pro nějaký menší zákazníky. Abra má třeba Abru Gen nebo Flexi. Pak máme tady systémy typu Helios, taky má několik úrovní. A vždycky je důležité se podívat, tak jak říká Kuba, vlastně kam já chci směřovat. Jo? A spoustě firem stačí ten účetní systém. Jo? Máme tady třeba ještě mimo pohodu Manies 5 už je teďka, tuším. Já si myslím, že na tom začátku toto je úplně to nejdůležitější, když vlastně ta firma už na úvod ví, co vlastně bude dělat a jaký bude mít ty nástroje, tak si myslím, že tam je jako strašná výhra, když si na začátku, když to řeknu, dělá nějaký low-costový verzu ERPčka, protože ví, že bude chtít třeba mít našlapaný sklad, že bude mít vlastně VMS prostě jako na míru, víš, třeba prostě jako Logisio. Když bude chtít řešit nákup jako úplně mimo softwarově. Jo, takže myslím si, že tímhle si na začátku strašně jako může pomoci
a nemusí spálit strašný peníze za masivní RPčko, který pak neumí používat, vyspat se SAP, no. Tak jo, naopak právě jako to hodně se dostáváme u firem k tomu, že vlastně si pořídili RPčko úplně na všechno a už se strašně těžko to potom ohýbá ty procesy, jo, ta zvyklost toho, že to RPčko teď jako staví ty firmy a hodně je to fakt ta historie toho, že to RPčko staví 10 let, postupně nabalují na to RPčko další a další funkce, které třeba k počátku vůbec jako neměly být a tím, že se to špatně rozmysleli a neudělali ty kroky potom na tu změnu, tak se to pak těžko mění. No já jako to chci jako stoupit z pohledu těch jako majitelů. Vlastně mi napadá jako otázka, jaké RPčko nebo jaký software byste doporučil do začátku, ale zároveň vlastně chci jako i říct, že ty firmy začátku prostě, nebo startupy většinou jako vůbec nevědí, co mají dělat. Jo? Že třeba, když řeknu náš jako příklad, tak my máme samozřejmě trošku jako výhodu v tom, že jsme přišli, že jsme si založili firmu na základě zkušeností jako z velkých firm a už jsme měli představu o tom, co chceme jako zakládat. Ale pokud mi je 20, tak vlastně jako nevím, co si mám dát a je velmi jako snadné podlehnout i tomu jako marketingu. A zároveň potom je ale jako zase jako fáze, kdy jsou firmy, které si a myslím si, že správně implementují trošku robustnější systém jako s ohledem jako na budoucnost, jo? Že nekouknou na to. Ten vlastně zajímá, co byste jako poradili třeba těm jako začínajícím jako firmám, těm startupům. Já za sebe jako doplním jenom, že my ve firmě používáme Abraflexy. A jako jsem nadšený, jako mi se to jako líbí, ale to třeba jako váš názor pro ty malé začínající firmy. Tak ať Kuba pořád nezačíná odpovídat, tak my používáme Pohodu. Pohoda jako skvělá na ten základ, ale je to za mě jako účetní systém. Jo, nedává mi to tu volnost, máme tady jen Pohodu jako nástavbu a i když ji používám a nic proti Pohodě, abych třeba do ní jako už teďka ve 20 prostě nešel, jo, protože je více zkostnatělá třeba z pohledu napojení. Teďka prostě ty systémy. Zároveň jako Pohoda má jako tím, jak je nejrozšířenější a jako tím, že každá velká firma vyrostla na Pohodě, tak je přece okolo jako spoustu jako pluginů a spoustu firm, které dokážou tu Pohodu přetvořit úplně něco, co to jako není. Jasně, no, já nevím, jestli je to úplně jako správně, jo, pořizovat si už teď něco, co vím, že jenom díky tomu pluginu můžu přetvořit. Jo, jsou tady jako rostoucí firmy nebo rostoucí produkty, třeba ta Abraflexy, taky nad tím přemýšlím, protože mi to přijde více se to hýbe. Jo? Pohoda třeba teďka vydává, že se mění vzhled, jo? Věcí, které prostě za mě už v těch nových systémech třeba jsou. Vždycky bych se na začátku při tom výběru podíval, co potřebuju, jo? A co vlastně chci řídit. Pro mě, jako pro podnikatele, je důležitý, že mám nějaký jako super přehled, že si dokážu více škálovat to, co vlastně v tom systému potřebuji řídit a jestli nakupuju, potřebuji mít správně jako vyřešený nákup. A jestli hlavní moje činnost je nakupování, ale následný prodej, tak bych si měl nastavit správně ty procesy. Jo, potom mě může stačit fakt jenom jakýkoliv účetní systém, který vám vlastně externí firma může dodat. Jo, a postavíte si nad tím úplně něco. Já to asi doplním, jako já jsem tě říct, vlastně ty jsi to tím zakončil, že já bych se na to díval z pohledu toho, co vlastně jako dělám. Jo? I vlastně jako v Leanu se vždycky učí, že se má dívat jako na procesy z pohledu toho produktu, že vlastně jak teču, tak abych tekl vlastně jako co nejvíc jako Lean i tím skladem. Jo? Takže pokud vlastně jako plácnu chci vyrábět jako hračky a jako začínám to, tak jako já chci jít od toho, když něco chci platit nějakým fíčkem nebo čímkoliv, tak já chci, ať to pomůže mě jako v podnikání toho, co dělám. Jo, to znamená, pokud chci vlastně vyrábět hračky, tak musím řídit si nákup, musím si nějakým způsobem plánovat výrobu a tohle celý vlastně já chci, ať nějak funguje. Pokud je na to nějaký systém softwarový, tak půjdu potom. A pak se vlastně jako budu ptát na pozadí toho, jakým způsobem budu řešit účetnictví. Jo, zvládnu to zatím nějakou formou jako Excelu, ukládání nějakého, když to řeknu, adresáře a časem se rozhodnu, jestli půjdu do Pohody nebo do toho, ale za mě jako já bych začínal u toho jako podnikání, toho core businessu. A nemělo by to být spíš tak, že prostě mám ERPčko, řeknu si, ale ERPčko tady mám fakt jako kvůli to účetnictví, mám tady prostě jako tu databázi těch produktů, ty produktové karty, fakt ten základ a pak na to napojit ty speciální jako softwary, protože mi přijde, že nebo a to je jako možná jako další otázka, jo, do toho pléna tady, Luky, co? Ještě pořád nemrkáš? Ty vole, dobrý.
je lepší mít jako jeden software, který mi pokryje jako všechno, anebo mít jako více těch softwarů a napojovat to složitě a vlastně jako být jako mít ten expertní software prostě na dílčí věci. Čekal jsem, kdy přijde tato otázka. Velká firma si myslím, že by měla říct, že je dobrý mít jeden systém na všechno. Víc třeba prostě jako ten SAP a nutit ty lidi prostě jako tohle je ten standard, používejte to a pokud vám to jako nestačí, tak přijďte teda jako s nějakým projektovým plánem, jak to optimalizujeme pro naše užívání. Pro ty menší firmy si myslím, že neexistuje systém, který řídí všechno. Když se budeme bavit o nějaký škále jako zkušenosti projektů, to znamená obratově třeba 100 až 500 milionů, tak si myslím, že tam je lepší jít tou cestou, že si vytipuju tu paletu těch softwarů, které mě pomůžou řídit ty jednotlivé oddělení. No, já jsem zastánce spíš té cesty více softwarů, které mi více pomůžou. Jo, ono teď je doba, kdy dokážu si postavit nějakou datovou kostku, ty data si propojím a můžu mít jednotný interface. Můžu vidět ty data v jednom, můžu je ty data i nějakým způsobem ovlivňovat, ale to, co ty systémy umí a to, co si nebudu muset programovat potom solo, tak každý je na něco specialista v těch systémech a něco dobře umí. A pokud vím, že to přesně potřebuju, pokud potřebuji dobře řídit výrobu nebo dobře řídit sklad, tak mi to třeba ten obecný systém nedá. A já jsem spíše zastánce právě toho vybrat si ty nejlepší systémy v těch jednotlivých odvětvích a pak si k tomu dát nějaký interface, který mi propojí to třeba daty. Já to mám jako, já se taky blížím víc tady tomu, protože obecně nemám rád jako centralizaci. Mám k tomu obecně jako asi trošku jako odpor všechno centralizovat a podobně, protože pak tam vzniká obrovský vendor lock-in, což je jako další jako téma, které jako na nějaké obecné úrovni platí jako všude. Jenom pro vysvětlení vendor lock-in je, že jste zamknutí jedním dodavatelem a je při třeba ERPčku nebo VMSku je fakt jako těžké odejít, protože ty implementace stojí hromady peněz, ale nejenom to, lidi jsou zvyklí na ten software, je tam spoustu těch kliček postavených a podobně a potkám se s tím jako dennodenně, že vlastně opustit něco, co jako používá celá firma, je vlastně jako náročné a je jedno, jestli to je Abra, Pohoda, Money nebo SAP. Máš pravdu. Na druhou stranu, když si představíš vlastně do těch velikostí firm, kam to vybudovali tady ty korporáty, když si představíš plásnu třeba Siemens, ABB, tak vem si, že vlastníš Siemens, jo? Představ si to, že máš prostě jako 40 poboček ve všech světech. Počkej. Jo, umím si to představit. Jo. Ferrari stojí dole. A teď si vem, že já, kdybych byl majitel všech těch poboček, tak já nechci, ať ty pobočky vymýšlí něco jiného. Jo? Že vlastně já jim chci dát nástroj a já jim chci říct, takhle přijmejte materiál na sklad, protože vy vyrábíte tohle a budete to dělat takto. A já nechci zřešit 40 pobočkama, že ta chce Logisio v Česku, ty v Německu chtějí toto VMSko, tihle chtějí tohle a vlastně jako oni pak začnou jako nahrazovat ten SAP, začnou tam různý jako vstupy, výstupy do toho systému a to, co tě zajímá jako na konci, nějaký jako finanční výsledky těch jednotlivých oddělení a už tam jako můžou začít vznikat nějaké jako drobné nuance z toho, že tam my jsme špatně naimportovali informace z tohoto systému. Jo? Že vlastně tam mě to dává smysl, když víš, že vezmeš paletu, položíš na bod A a za 2 dny tu paletu z bodu A odvezeš pryč a nechceš, aby improvizovali ty pobočky, tak mi dává smysl mít jeden robustní systém, který postupně ohýbat a zdokonalovat s tím SAPem, protože já jsem jako nějaký dominant v rámci jako světa a pojďme to spolu jako budovat. A myslím si, že na tom vlastně vyrostl i vlastně jako ten SAP, i Oracle, že toto jsou přesně klienty pro ně a já je na jednu stranu chápu, já bych to jako taky nechtěl měnit. Já tě doplním. Ono nejde o tu jako centralizaci nebo decentralizaci na úrovni těch poboček. Jo, chápu, prostě pokud mám RPčko, tak můžu mít plošně nákup řízený jedním systémem napříč celým světem. Ale mně v rámci toho nedává smysl, že tím stejným systémem musím řídit třeba sklad nebo výrobu. Protože právě, tak jak jsi to říkal, ty jednotlivé pobočky potom to obchází, protože ty pokud nemáš dobrý systém, který řídí tu konkrétní věc, který se dá ohnout minimálně tím jako procesem lokální, máš tady lokální dopravce, potřebuješ to ohnout, jo, ona i ta mentalita lidí je mnohdy jako jiná, jo, v rámci Německo a němečtí skladníci fungují jinak než čeští skladníci. A vlastně, když jim nasadí stejný systém, tak
v jednom místě nefunguje kvůli tomu, že prostě ti lidi jinak přemýšlí. A to je právě otázka, jestli to tak není dobře, protože vlastně, když se budeme bavit třeba o štíhlé výrobě, jo, jsou nějaký lokální, když to řeknu, línaři, kteří buď to jako vymýšlí a jsou za to jako i placeni a ten ředitel lokální to chce, ať vymýšlí, a pak jsou nějaký, když to řeknu, centrální v rámci třeba jako Evropy a ty vlastně takhle objíždí ty jednotlivé pobočky a říkají, že prostě jako takhle funguje systém a takhle funguje proces. A já nechci, aby ty Pepíku to dělali jinak, že to je pro tebe lehčí. Víš, že ty větší firmy si myslím, že se na to dívají trošku jinak, že to je standard i toho systému a takhle to dělejme. A pokud se něco má změnit, tak já to chci celý zkontrolovat v rámci všech poboček, co z toho můžu použít i jinde a vyhodnotit, jestli mi to za to stojí. Víš, já si myslím, že na to se na to takhle dívají. Jo, určitě, jako my se bavíme už, jako to jsou firmy pár miliard prostě plus, jo, který si i můžou dovolit třeba ten jeden systém celý si postavit. Jo, je spousta těch firm vlastně jako nadnárodních, nemají žádný SAP nebo ERP, mají vlastní systém, který si dotvořili přímo na míru těm potřebám. Je to tak. Takže se shodneme v tom, že se neshodneme. Ano. Dobře. Ne, to jako, myslím si, že spíš ta odpověď, kterou vlastně bychom dali jako těm jako malým jako firmám, že neexistuje jasná odpověď. V rámci Česka se určitě bavíme o tom, že dává smysl mít vícero jako poskytovatelů toho softwaru. Už je jenom to, co říkáš, prostě nestat se obětí prostě toho systému, protože pak můžeš narazit, že jo, může se změnit cokoliv, že jo, může to změnit majitele jiný přístup a ty jdeš do rizika. OK, vedle ERPčka, abychom tu dobu... vedle. Ne, že vedle. Tak Luky dneska mlčení souhlas, chápem. Vedle ERPčka, protože ERPčko jsou prostě jako je to systém, je to nějaký jako robustní jako jádro srdce té firmy, která by měla prostě jako mít všechny ty data. Častokrát se potkávám s tím, že firmy mají ERPčko a tvrdí, že by měly mít data ve VMSku. Ne, prostě ERPčko je ten základ. Buď mám, jako můj názor zase, buď mám ERPčko, anebo mám nějaký datový sklad a ten datový sklad je ten základ, to znamená, že na to datový sklad má napojené prostě potom jako všechno zdícově, zajímavý přístup, anebo v tom ERPčku a z toho ERPčka mi vychází ty data. Musím si vybrat jeden software, který je ten základ a z něho prostě jdou všechny ty informace, protože jinak se to nikdy nepotká. Když budu mít jako napojený VMS na e-shopové řešení a e-shopové řešení na ERPčko, tak tam už je tolik přechodu, že se to po cestě postrácí. Ale vedle toho vlastně vidím ještě jeden nástroj, který je hodně podle mě jako podceňovaný, tak je reporting. Nějaké BI, protože samozřejmě tak jsme si prostě řekli, každé to ERPčko je trošku jako jiné, každé jako jinak jako vypadá a vlastně myslím si, že se kombinací jako různých jako dat, různých jako sloupečků dá prostě zobrazit jako spoustu informací jako bokem, což to ERPčko nebude mít. Jakou máte zkušenost vy a z pohledu toho, jak firmy pracují s datama, protože to je zase jedno z velkých témat a moje zkušenost je taková, že každý o tom jako mluví, ale málo kdo to jako má nebo to neumí používat. Já se přiznám, že trošku ten reporting vidím ještě jako bokem toho RPčka. Vidím reporting vlastně jako v rámci, když půjdu kaskádovitě od RPčka dolů, tak já vidím reporting někde bokem jako nějaký takový trichtýř, který bere jako všechno. Od RPčka dolů po VMSko. Takže já vidím ten reporting trošku bokem, ale když bych ti odpověděl na tvou otázku, tak s reportingem obecně si myslím, že ty firmy pracují velmi špatně. A v podstatě jako denní chleba je, že mně přijde, že čím dražší a lepší RPčko je, tak tím je víc Excelů, které jsou různě provázaný a z toho vycházející grafy o různých barvách bez nějakého pevného systému a každý oddělení má vlastně reporting. No. Jo, já tohle vnímám dost často úplně stejně, protože ty oddělení vlastně nemají jinou možnost. Jo? Ono prostě jako vytáhnout si něco z toho systému, mnohdy to, co jako ty data potřebuju. Jo? Klínu potřebuju to prostě nějakým způsobem jako vytáhnout ve větším celku s napojením, tak k tomu potřebuji ajťáka, ajťák řekne, že to nejde prostě, že jo? To je většina odpovědí od ajťáku, to nejde. A tím pádem oni si udělají různý jako reportingy a je to špatně. Jo? Ono právě tak, jak mu to tomu mluvil Martin, ty nástroje jsou, Power BI jako funguje už tady hodně dlouhou dobu. Google má BigQuery, který vlastně je mnohem levnější třeba než Power BI na údržbu a funguje taky skvěle. Akorát my v rámci těch dat většinou řešíme to, že ti zákazníci mají strach,
že jim ty data někdo ukradne, jo, když ta bezpečnost už je dávno vyřešená a třeba i kvůli tomu prostě řeknou, že ty data třeba nedají na cloud vůbec. Než se stanu ještě k těm jako logistickým softwarům, tak mi tady napadá ještě jako jeden, který je takový dneska hodně populární, dost firm s ním tak jako vyletělo ven, a to je nějaké plánování nákupu. Já si myslím, že obecně vlastně, když půjdeme tou kaskádu dolů za mě, možná jako ještě i za tak to veď, tady máš tablet. Ne. Jaký je vlastně jako RPčko, za mě se zapomíná jakoby na toho dirigenta celého biznisu, a to je jako obchod. Jo, že vlastně to CRMko za mě je jako v málo případech spojený s tím RPčkem. Jo, že vlastně nějaký forecasting, všechno se to jako ručně chodí, vstupuje, volá se obchodu, ti to doplňují. Jo, že vlastně lidi zapomínají na to, že tohle jde taky zautomatizovat, že vlastně ty CRMko máš napojený na RPčko. Nebo obráceně RPčko na CRMko. To je jedno. Jo, takže to si myslím, že zapomíná. Pak je nějaký jako obecně nějaký plánovač materiálu, MRPčko, to taky vlastně jako je takový opomíjený. A na to navazuje za mě jako ten software nákupu. Když půjdeme jako, jak já vnímám jako orientaci softwaru, když půjdu z RPčka dolů. Proč je to vlastně opomíjené takhle? Jakože, proč si myslíte, že vlastně ty firmy se spokojí jenom s polovičním řešením a je to nějaký vlastně jako zvyk, je to nějaká už jako věc, která prostě běží a ten majitel nebo ten CEO nemá prostě sílu cokoliv jako dál tlačit, nebo jako neexistují alternativy, neexistují softwary, které by to jako dokázali jako všechno dělat jako skvěle? Já si myslím, že to je evoluce. Že ty firmy, vlastně, které začínaly vyrábět v rámci jako Německa, Česka, tak já samozřejmě jako nemám jako 100 let, abych byl úplný mudrc, ale když budu jako za mudrce z výše, tak si myslím, že ta logistika i nákup a plánování nějakým způsobem fungovalo a stačilo to. A vlastně tím, jak je teďka tlak na ty ceny, dodávky, just in time, dovozy z Číny, tak vlastně jako víc a víc se vidí, kolik peněz leží vlastně v těch skladech, a ty firmy jako to začínají řešit stále více a více. Dívají se víc na procesy nákupu. Dřív se neřešilo, kolik je nákupčích, jestli nakupují vlastně včas, jestli nakupují na zásobu, prostě jako jedna paleta, je to v pohodě, MLQčko, neřešili vlastně s tím nákupem nějaký další s těma dodavatelama navazující optimalizace. A myslím si, že teďka je ta doba i toho, jak se mění ten trh, že už se tolik nevyrábí, ale spíš se jako překupuje, dováží, tak je o to větší teďka tlak na ty nákupy, a myslím si, že proto to teďka jako tak vylítlo. Mm-hmm. A vlastně s nákupem jde i to plánování té výroby. Jo, když se prostě vyrábělo ve velkých dávkách na sklad a jako prostě vyrobím toho bambilio na sklad, on si to někdo odebere, já nebudu přehazovat stolik, protože mi to stojí 5 hodin. Jo? A teďka už vlastně jako se zjišťuje, že se něco vyrobí na sklad a ono to jako nechce, že? Protože se mění trh, design, auta, elektro, a vlastně zůstane to na skladu, takže se vyrábí v menších dávkách, nakupuje se v menších dávkách, a proto si myslím, že se to teďka jako tak vystřelilo. Tolik za mě jako z výše. Hezky to zhrnul. Máš něco ty, co bys jako dodal k tomu nákupu? Pro mě je to vždycky hodně složitý oddělení pro ten sklad, jo? Protože jsou to dvě oddělení, které mezi sebou hodně bojují, a právě ten nákup většinou to má prostě v těch různých Excelech, nikdo do toho pořádně nevidí, ale bez toho nákupu ten sklad se vlastně jako nepohne a nedá se řídit. A myslím si, že tak, jak říkal Kuba, v rámci té evoluce, ono bez těch dát, které jsou vlastně jako v celku, co odchází, jak to odchází, jak mám velký sklad, jak mám velký pozice, tak vlastně tím, že ty firmy vůbec ty data neměly, tak jim to přišlo prostě v pohodě, že ty data z toho nákupu nemají, a ten nákup je to ani nepotřeboval někdy jako sdílet, protože ono pak ten nákup musí řešit třeba, že nakoupil prostě o pár milionů navíc a proč to udělal a na základě kterých dat to udělal. Já bych vlastně myslím si, že ty firmy nad tím přemýšlejí vlastně těma ještě aplikacema, že vlastně to nemají. Možná, že je jednodušší zvýšit ceny a že to zaplatí vlastně na konci ten zákazník. Jo, že vlastně se to ještě je schopné ty firmy některé jako ty části schovat do navyšování cen, protože jim to prostě jako nevychází, tím, že vlastně nemají zase ty data, nevědí, kde ty peníze jim tečou, protože to je takový jako začarovaný jako kruh, že jo. Oni, když nemají jako dobrý jako reporting, tak nevědí, jako, zase dám příklad jako u nás, jo. My vlastně tím, že si měříme maržovost těch zakázek a těch klientů,
tak my víme, že pokud máme klienta, u kterého jako pálíme třeba více času, protože na něm musím se věnovat jako já nad rámec jako nějakého jako interimu, tak máme vlastně dvě možnosti. Buď ten člověk, který dělá interim, není dobrý, hnedka vím tu věc, anebo ten klient si vymýšlí jako blbosti a tím pádem ho pojďme jako zaříznout. A častokrát se stává, nebo to, co já slyším z toho trhu, že ty firmy vlastně tenhle reporting nemají, nevědí ty náklady, nevědí, kolik spendují jako peněz vlastně a až jako na konci roku jim vyjede nějaké účetnictví a na základě toho řeknou, OK, tak musím zvýšit ceny, protože prostě nám to nevychází. A to je takový jako vlastně se dívím, že ten přístup jako funguje. Na druhou stranu to je možná jako důvod, proč nás jako válcuje třeba jako západ nebo i východ. My jsme tak jako uprostřed jako bytí. Ale ty firmy nemají přehled, tím pádem neví, co mají optimalizovat, tím pádem to jako neoptimalizují. Protože kdyby viděli ty detail a věděli, co je špatně, tak to přece zoptimalizují. Každý prostě chce jako zlepšovat jako svoji marži a svůj zisk a nebo tak ono, já to třeba vnímám i v tom e-commerce, tak my jsme národ nákupčích ve slevě a ono se to tím jako krásně kryje. Jo? Ty pokud prostě nakoupíš víc, máš ty data a byly na to ty nástroje, že prostě slevníš to, pořád se nedostaneš pod marži, ten nákup pořád vydělává, tak se to kupovalo. Teďka tím, že tady přichází právě jako Temu, kde všechno prostě stojí 5 korun, tak se na to budou muset ty e-shopy prostě zaměřit. Jestli nakupují něco draze moc a kam ty peníze. Jo. Já tady dám jako jeden velký jako shoutout Databrush, firma, která vlastně řeší a naši partneři a my jejich software taky využívám pro naše datové analýzy, tak vlastně dělají optimalizaci toho nákupu, ty dávky, lead time a podobně. Určitě se koukněte na jejich web a je to jako skvělý nástroj a pomůže to vám. Ono z toho hodně dotýká ale nákup, celý supply chain, že jo, prostě to je, u nás se to dotýká jako strašně moc s podobnými daty, takže tady tohle. Okidoki, přesouváme se, dámy a pánové, tam, kde jste všichni chtěli, a to jsou VMSK, VCSK a další jako srandy, takže Láďo, je to tvoje, my si jdeme s Kubou. To neznám. VMSko. Jak znáte nejlepší VMSko? Tak v dnešní době už víme, že je to Logisio, ale nechci provokovat naši konkurenci. Lukáši, co si o tom myslíš? Logisio. Ano, ale zrovna Lukina jsem se chtěl zeptat, jestli vlastně Byto v rámci výroben používá nějaký VMSko. Že vlastně taky tam musí skladovat ty díly, tak jaký VMSko mají, to mě zajímalo. Oni mají vlastně výrobu Polsko-Německo asi, to by mě zajímalo. To jsem se chtěl zeptat Lukina a... Já vím, že využívají jako CRM Rainet. To je jediné, co vím. To je letectví, ne? Rainet? To je Rainer, vole. A jo. No, jaké pokládáte jako nejlepší VMSko, s kterým jste jako mohli jako pracovat? Tak já si myslím, že jako na českém trhu tak dominuje IMTech, jo, s DCIčkem. V rámci té velikosti, tak mají fakt jako skvělý konfigurovatelný řešení a asi si myslím, že jsou tady jako topka v rámci těch velkých řešení. Já jsem IMTech neměl v ruce, takže nedokážu posoudit, ale jako vám musím dát, bude to vypadat jako placená reklama, ale já musím dát jako zapravdu Logisiu, že jako určitě se staví uživatelsky a jako pro ty naše klienty, tak si myslím, že... Počkejte, ho chytnou už. Tam jste nahoru. Myslím si, že je to jako přesně... Myslím si, že to je přesně to, co ty střední firmy jako potřebují. Když se nebudeme bavit o nějakým jako softwaru typu jako Brany, který nechci tady jako nějak hejtit, ale je to prostě nějaká krabička, kterou nějakým způsobem upravíš, ale vlastně ani Brany podle mě jako nechce dělat nějaký uživatelský úplně, když to řeknu na míru řešení. A pak potřebuješ mít někoho v Česku, kdo ti je schopen, nebo já to, že vezmu jinak. Já jsem klient a já chci, aby to VMSko umělo přesně to, co si řeknu. Jo? A já nechci jako Pixelu, která mi řekne, takhle to funguje u nás. Já chci prostě říct, my děláme tohle a já chci, aby se to takhle dělalo. A ten software chci, aby mě k tomu pomohl. A to si myslím, že Logisio jako umí, že v podstatě jako má nějaký základ samozřejmě, ale dokážou to otevřít a ty střeva vlastně jako napojit tak, aby to bylo pro toho uživatele přínosné. Já bych tady chtěl trošku jako zase jako ďábelův advokát se postavit za Branyho, protože
mně se brany jako líbí, fakt se mi líbí jako hodně. A líbí se mi pro ty malé firmy, které si nemůžou dovolit, už třeba jako Logisio, které neříkám, že je drahé, ale brany vlastně funguje jako SAS, to znamená platím za to, co používám a kolik toho používám, to znamená za každou vyexpedovanou objednávku, není tam žádná implementace, je to prostě na ShopTet nebo další jako nějaké ERP systémy se dokážou napojit. A já vždycky říkám, byl jsem teďka jako s e-shopistama u našeho klienta Olivie a řekl jsem jim, že než nemít nic, tak radši mít jako Branyho. Protože se minimálně naučí nějakému řádu, nějakému pracovnímu postupu a na to, že to vlastně vymýšleli ajťáci, kteří s logistikou vlastně nikdy nepřišli jako do styku s nějakou velkou logistikou, tak to dělají jako hezky. Samozřejmě tam jsou takové jako divnou věc, jako třeba jako jejich barvy, a to jsem jako Branímu jako říkal přímo, ale tak je to prostě jako dobrý software. Jo, minimálně pro ty začátek a vlastně víš, že tom běží jako firmy, které mají třeba jako obrat jako miliardu v rámci té e-commerce. Pak je tady jako to DCIčko, to vlastně musím jako taky říct, že vlastně tím, jak není, nebo je konfigurovatelné hodně, tak se z něj dá jako hodně jako workaroundů udělat. Pak je tady určitě Quados z Ostravy. Zase si myslím, že to není jako vůbec jako špatný jako systém, jako takhle, ale všechny ty systémy narážejí na ty implementátory, na ty implementace a na tu chytrost těch lidí, co dokážou z toho systému prostě vytěžit, tak to dokážou jako pohýbat. Protože prostě VMS-ko jako samostatně podle mě nespasí jako tu firmu, ten sklad. Jo? Prostě pokud budu mít jako špatnou vedoucího skladu, který si to špatně vydefinuje a bude chtít po dodavateli softwaru vymyslet nové kolo, které bude jako čtvercového tvaru, tak to prostě bude jako hopskat, no, když to prostě pojede. A to se jako častokrát stává, no. Takže a mrzí mě, že ty firmy prostě nejsou schopny, možná v té velikosti, a teďka myslím ty velké hráče, vlastně jako dát kvalitní zpětnou vazbu těm jako klientům a říct jim, hele, to nedělejte, ale oni prostě za ty prachy udělají prostě jako cokoliv, aby si to prostě jako vymysleli a neřeknou jim, najměte si tady prostě jako firmu Komárek nebo jakéhokoliv jiného konzultanta, který vám prostě řekne, že takhle byste to prostě jako dělat neměli, protože, jo. Ono, já to doplním, jo, my jsme díky tomu před těmi 5 rokama začali to VMS vůbec vyvíjet, protože my jsme vlastně něco po těch firmách i chtěli a vlastně tím, že jsme to chtěli úplně jinak a muselo by se to ohnout, právě v rámci toho, že ti klienti fakt mají různé požadavky a je nesmysl prostě dělat tu krabicu pro ty zákazníky. Je potřeba si říct, že ten zákazník má nějakou potřebu, každý ten zákazník má ten provoz trošku jiný a na to je potřeba stavět ten systém. A tím, že jsme byli od jak živé logistici a dělali jsme předtím ještě 10 let logistiku, tak jsme pozbírali veškeré ty požadavky a vlastně snažili jsme se to udělat univerzálně a konfiguračně pro ty klienty. A právě, co je důležitý u toho zákazníka, aby si ten zákazník uvědomil, že nemůže vědět z toho přesahu, má prostě tu provozní slepotu, jak přesně to chce. A když řekne, chtěl bych to tak, jak to máme doteď, a ta firma mu na druhé straně řekne super, tak to uděláme, tak to je ten největší jako vykřičník prostě, tohle běžte prostě toho pryč, protože to je jako blbost. Jo? Jako reálně a mě to fakt jako triggeruje, že to prostě tady je a nejenom na úrovni těch dodavatelů, těch softwarů a těch konzultantů. Jo? Já vždycky jako na těch jako schůzkách třeba říkám, ale já vám tady nebudu prostě říkat to, co chcete slyšet. Já vám budu říkat to, co je správně. Nebo to, co si myslím, že je správně, protože se neexistuje jako jenom moje pravda, logicky. Ale no, bacha na to, no. A pak jako samozřejmě i já dám jako tady pochvalu Láďovi, protože mají jako nakročeno dobře. Samozřejmě bych mohl, mám tu nějaké jako výtky a ta firma prostě taky roste, taky jde startup a samozřejmě uvidí se, jak to bude vypadat, když těch firm bude jako více, protože si můžu představit, že ty velké jako Aimtech, Quados, pak je tady ten ještě Hanasoft a další firmy, tak když už mají těch implementací hodně, tak jako je taky jako pod tom jako pracovali těžké a ten support je důležitý. Takže se jako uvidí. Na druhou stranu myslím si, že Láďa a jeho tým mají jako výhodu té architektury.
že ty firmy vlastně jsou postavené na úplně architektuře jako IT, která je dneska nepoužitelná už. A Já jsem i proto vlastně jako zmínil to Logisio, protože v podstatě naše služba u těch klientů je o tom, že ten klient nějakým způsobem funguje a mnohdy vlastně jako nás nevolá úplně jako, že hoří, když spíš teda volá, že hoří, ale že nějakým způsobem se chce posunout dále, chce jako zoptimalizovat ten proces a samozřejmě jako potom se bavíme, že to VMS potřebuje dál pracovat, víc prostě třeba jako oblíbený teďka jako pick-to-light systémy nebo nějaká světelná signalizace, která zrychlí ten proces. A tam si myslím, že proto jsem dal ten kredit jako tomu Logisiu, že nevím, třeba jako Brany, nedělal jsem s nima implementaci třeba na nějaký jako pick-to-light systém, jakým způsobem vlastně to mají vymyšlený, jestli tu službu vůbec dokážou zastřešit, jak by to moc bolelo. Vím, že třeba jako v tomhle je Logisio silný, že vlastně jako mají i vlastně jako výrobu samozřejmě jako toho pick-to-lightu, takže to se i dostáváme jako pod to VMS-ko, ale to se mně jako na ty firmě líbí, že dokážou v podstatě se na to podívat i vlastně jako uživatelský. Jo, že je tam taky expertiza a ten jako consulting. Jo, já bych tady chtěl ještě akorát disclaimer, že Láďa tady sedí kvůli toho, že rozumí jako logistice a že se na tu logistiku dívá hodně podobně jako my a to je nějaká záruka toho systému. Na druhou stranu to neznamená to, že my bychom jako výhradně doporučovali jenom jako Logisio, protože Logisio bude mít taky své limity a někde je přepal, takže systém prostě doporučujeme jako méně robustní jako VMS a nebo naopak někde prostě jako vidíme, že prostě to pro to Logisio to může být jako velké sousto a zase doporučíme prostě někoho, kdo má tu větší jako stabilitu nebo nechci říct jako stabilitu, ale prostě jako robustnější třeba, takže jenom takhle jako disclaimer, aby mě nikdo nenařknul z něčeho, co není jako vůbec jako pravda. Láďa tady sedí, protože je chytrý a hezký. A jel kolem, že jo? A jel jsem kolem zrovna náhodou. Světě taky jel kolem, že? Takže já, ať se víc nečervenám, tak já to tak jako postupně překlenu právě na ty technologie. Ty jsi to naznačil. Ono, co je strašně důležité v těch systémech v dnešní době, tak aby ten systém byl na ty technologie připravený. A aby ten systém nebyl právě vendor lock díky těm technologiím. Jo, máme tady spoustu řešení, které jsou jako VMS a jsou v těch firmách jenom kvůli tomu, že si ta firma pořídila nějakou technologii, typicky třeba Cardex, a díky tomu musí mít ten systém, který řídí třeba tu skladovou část. A ono je pak strašně těžký vlastně tam napojit na jakoukoliv jinou technologii. Vždycky se dívejte na to v dnešní době, protože ta automatizace půjde dopředu, roboti se budou zlevňovat a až tady budeme mít robota, který bude drahý jako vysavač, který bude pikovat, tak bude potřeba mít software, který to dokáže řídit. A tím bych předal právě jako tu část toho VCSK a rozdíl vlastně VES, který vlastně tady jako je a kam třeba i s tím Logisiem směřujeme, tak aby jsme dokázali ten trh vlastně nasytit i v rámci těch technologií. No, když už je tady jako máme, tak co by mělo jako za tebe mít jako dobré VMS, protože zase další věc je, že v těch některých jako robustních VMSkách je spousta jako blbostí, které se vlastně ani nepoužívají. Co by mělo podle vás jako dobré VMS jako umět, nebo podle čeho jako vlastně vybrat to VMS? Tak já začnu opět. Za mě samozřejmě od A do Z prolítnout procesy, od příjmu po expedici a mít tam nějakou určitě jako diverzifikaci z pohledu hlavně jako pickingu. To znamená, když prostě jako pojedu single pick, různý jako multi-pick, batch picky, to znamená druhý piku a určitě nějaký jako doplňování, replenish proces. Jo, měla by tam být i logika nějaké jako automatické zásoby, měly by s tou zásobou být jako schopno to VMS pracovat dynamicky, což znamená, nemám zásobu prostě na den a na základě toho plánu. Jo, ono je důležité, aby to VMS pracovalo s živými daty a nepředpokládalo vlastně, že se nic nestane v rámci toho dne. Jo, ten den musí být dynamický a čím dynamičtější to VMS je a umí se dynamicky rozhodovat, tím je určitě lepší. Co doplním, tak je důležitý konektor, který vlastně na to VMS je. Pokud to vám ten dodavatel řekne, že napojení je nejsložitější část, a nebo že vám řekne, že API vůbec nemá, tak to taky dejte pryč. Jo? Ono to napojení není složitý z toho pohledu, že se ten systém musí napojit, ale to, kdo to vlastně jako analyzuje a ta správná analýza v tom napojení
vlastně dává tu hodnotu toho napojení a i tu dobu, kterou tedy to napojení trvá. K těm technickým věcem bych se ještě jako potom jako rád dostal, ještě vlastně na začátek, zase jak jsme radili jako firmám, jak vybírat jako ERPčko, jak vlastně se přichystat třeba na implementaci toho VMSka. Jak vlastně začít, jo? Jsem jako prostě majitel jako firmy, mám možná nějaké ERPčko, firma mě roste, vidím, že skladníci mi tam prostě jako běhají, tužka papír, prostě jako najednou mi rostou náklady za lidi, protože při větší špičce potřebuju jako více lidí. Co by měl jako já udělat jako majitel té firmy? Nebo ten třeba ředitel logistiky, šéf, no ředitel asi ne, to už bude mít VMSku, ale nějaký šéf jako skladu. Jo, já to možná ještě jako dám před tu otázku, co mám udělat, jako kdy se mám pro to rozhodnout. Okay. Jo, jakoby, co musím vědět, kolik dělám řádků, kolik vychystávám položek. Představ si, že, no ale tak to nevíš, protože když nemáš prostě software, tak jako chápeš, prostě to nevíš. Kolik mám skladníků? Když nemám skladníka, nepotřebuji VMS. To taky ještě nevím. Dobře. Říkal jsi ředitel firmy. Ředitel neví, kolik má skladníků. No ví, on je sám skladník častokrát. No, ale bavíme se o tom, že většinou jako... Pojďme si říct, že začít jako s VMSkem, jakým právě třeba to brány, nebo jakýkoliv prostě tady, čím dřív, tím líp. Jo, prostě jako pokud já to mám peníze a chci mít jako evidenci, tak čím dřív začnu, tím je to jako asi jako lepší. To každopádně, jo, často slýchávám právě to, ten skladník přesně zná sklad, to je v pohodě, to je, my to VMSko nepotřebujeme a ten skladník ho nemocní. A sklad nikdo nezná. Jo? Takže jak když začnu už vlastně jakoby pracovat na tom, že ten sklad dělám nezávislý na člověku, nebo na tom konkrétním člověku, tak to je vlastně to jako nejdůležitější, proč to VMS dává smysl, protože já tam pak můžu poslat uklízečku a ona mě to vychystá. Jo, tak v případě Branyho tam je fíčko, okolo 5000 to začíná. No, vlastně... to záleží, kolik máš objednávek. Jo? Může to být jako k ní 50 korun, když uděláš jednu objednávku. Nebo méně, já nevím, kolik to stojí, jo, přesně, ale... Takže z toho, když si spočítám rojchu, tak VMS se mi vrátí, když mám jednoho a více skladníků a ušetřím mu 5000 měsíčně z jeho činnosti. Když bude rychlejší, než že tam chodí s papírem. Takže v ten moment mě dává VMS smysl, samozřejmě věc druhá je potom to, co říká Laďa. A co udělat? No. Prostě jako vím, že chci jako něco jako naimplementovat. Tak. Musím to vyčistit samozřejmě datově, kmenový data produktu. No, musím si udělat analýzu, jestli vůbec nějaký data kmenový mám a právě jak vypadají, jo, protože to řešíme i společně, že ty zákazníci prostě ty data mají v podobě. Hoši, vy jste jako pohovoru, já vás to musím dotlačit. Tam to je před implementační analýzou. Ta obsahuje všechno. Já to beru, že než si někoho pozvu na tu předimplementační analýzu, takže vlastně jako z vlastním zájmu si vyčistím zametu si pod prahem, jak se říká. No a tak to je jako součást té předimplementační analýzy. Prostě jako vzít a opravdu si všechno zmapovat, popsat tak, jak mám a zároveň si pro to výběrové řízení toho VMSka stanovit jasné parametry, co od ní očekávám. To je jako podle mě, abych je vlastně mohl vůbec jako srovnávat, co chci, jo? A podívám se na to, že co mám teď, co bych jako chtěl a tohle jako jedno zadání, jak se dělá klasické jako výběrové řízení nebo prostě jako cokoliv, tak pošlu těm dodavatelům, řeknu, jak to děláte, jak to umíte. No, a to jako... Já to zkusím stáhnout do té praxe. Jo? Když si teda představím, že mám tu firmu a jsem ten majitel a chci si teda, jako asi vím, že teda bych chtěl nějaký VMSko. Jo? Tak fakt ta dnešní doba dává spoustu nástrojů, jak já to vlastně můžu udělat. Tak měl bych si vlastně odpovědět na ty základní data a vlastně vytvořit to výběrové řízení, tak abych vůbec jako dostal nějaký relevantní informace. Spočítám si, kolik mám těch aspoň položek, udělám si tu analýzu, právě to, abych jako věděl tu velikost, protože když se zeptám, jaký potřebuji VMS, tak mě vždycky zajímá, jak jste velcí, kolik toho děláte, jaký máte data. A pak je důležitý vlastně projít si ten sklad s tím skladníkem, aby ten skladník klidně slovy prostě popsal tu jeho denní rutinu, přesně co dělá. A ono už potom hodit to do nějakého GPTčka vlastně a vytvořit z toho aspoň nějaký základní zadání, tak to už je to poslední. Tam jde totiž o to, že za mě trošku jako nahraju naší firmě, jako co děláme. Takže samozřejmě jedna věc je, že jsem ten majitel a je to, jak ty říkáš, já si pozvu a řeknu tomu VMSku, co chci, aby to fungovalo. Ale myslím si, že taky není špatný si jako udělat nějaký benchmark, crosscheck a zeptat se někoho nezávislého. Hele, my to takhle děláme, jdeme to jako přenést do VMSka. Tyjo, nedělá se to náhodou jako trošku jinak, že samozřejmě jako to VMSko už je nějak nastavený,
a ať tam přijde Laďa nebo kdokoliv jiný, tak řekne, hele dívej, ale doplňování zásob standardně funguje takto, ta pojistná zásoba má tohle množství a na tuto dobu opravdu chceš mít v pojistné zásobě měsíc materiál v KLT boxu nahoře, jo? A jemu se jako by to mělo začít trošku jako šrotovat a myslím si, že není špatný v předimplementační analýze se na to podívat z pohledu nějakého nezávislého konzultanta. Já to ještě doplním, protože Třeba to, Martina. Já jsem chtěl ale jako spíš jako těm firmám poradit, když už jako si řeknou, že mě je trošku serem, tak jim dát jako nějaké know-how od nás, nebo že serem, no, že prostě vás jako nechtějí pozvat nebo někoho jiného, protože mají jako pocit, že tomu rozumí, tak jenom chci jako radit, aby se jim zase jako semínko v hlavě, aby na tím jako koukli trošku možná jako jinak, protože to, co jsi jako říkal ty, a možná jako i ty, tak častokrát vlastně tou implementací toho nového softwaru, toho VMSK, přichází změna a lidi, co nemají rádi změny. A častokrát, a to jako fakt desítky jako provozů, co jsem jako už viděl, nebo možná i stovky, tak slyším jednu jako hezkou věc. My jsme specifičtí, my to tak dělat nemůžeme. Mhm. A potom se udělá změna, udělá se standardizace, která je hodně podobná všem ostatním standardizovaným jako logistickým firmám a funguje to. Mi přijde, že spousta těch firm jako vymýšlí fakt jako to nové kolo, jo. Těch skladek. Jo, a ta logika, ta chytrost je v tom, že no Franta on to má v hlavě. Jo, jak to udělat? A to prostě se blbě potom nějakým způsobem přetláčí. Já bych ještě chtěl říct, protože co často slýchávám, právě tady v tom rozhodnutí jdeme do nového systému nebo nejdeme, tak strach těch majitelů nebo těch ředitelů vlastně, že to zasekne na celý rok. Jo? A je to vlastně i to, co podporuje vlastně to, že jsme tady jako společně, tak můžete si objednat službu, která vám to jako komplet zařídí. Jo? My jsme řešili společně právě implementaci Růžového slona a vlastně tím, že jsme tam byli experti, tak ten zákazník téměř jako nepoznal, že se nějaká změna děje, jo? Protože když tomu někdo na té druhé straně rozumí a dokáže si ty data vyčíst, jo? Ono je to pár jako sezení, tak se vlastně o to může postarat za vás a vlastně jako ta firma to nemusí pocítit, samozřejmě. Jo? Ta změna, když nastane, tak je to o tom potom postupné zaškolování, ale zase čím lepší systém, tím rychlejší školení. No, takže těch kroků prostě tam je, ale nebál bych se. Jo, já si zároveň jako myslím, že na jednoduché implementace ty firmy nepotřebují prostě nás. Jo, že my se potom můžeme jako přistoupit v tom, že máme ten rozsah a víme, dokážeme poradit. Tak, protože když vezmu, kdybych šel jako základ a chci jako přímo zboží, chci ho zaskladnit, chci ho přeskladnit, chci ho vychystat, chci ho zabalit, tak pokud máte někoho, kdo je technicky jako zdatný a má jako alespoň trošku selského rozumu, tak to dokáže jako popsat a sepsat, jako zadání. Pokud ale já to myslím jako vážně a chci řešit, OK, mám dodavatelský příjem, produkty A jdou tímhle směrem, produkty B jdou tímhle směrem, produkty C jdou tímhle směrem, přeskladňování na základě nějakých minimaxů, nějakých order timeů prostě a do budoucna vychystávání nějaký jako slotting, nějaké jako sortování, nějaký jako batch picking, one piece picking a spoustu těch jako vlastně podvěcí, které jako už potřebuje jako znalost a potřebuje know-how z toho reálného provozu, tak samozřejmě tam jako si to nenakreslíte, prostě jako těžko se to prostě bude učit. Logistika je prostě jako exaktní věda, která je jako, já jsem se logistiku učil od svých šéfů. Počítám, že je to taky, že prostě z těch provozů, že nikdo z nás tady jako nepřišel a nevymyslel, že mu spadlo do hlavy nějaké jako logistika. Samozřejmě k tomu potom dáváme nějaké jako naše vlastní nápady, ale proč se jako učit něco sám a dělat jako ty stejné chyby, které dělají jako všichni ostatní. No, takže ale zase tam jako na to začátku, když se jako vrátím, jak se připravit, tak si fakt jako zmapovat ten svůj jako stav a dát si s tím jako ten čas. Jo, ono to jako, my to jako děláme a děláme to pro ty firmy, protože oni na to nemají ten čas. Ale nemyslím si, že by jako drtivou většinu věcí, kdyby se jako k tomu fakt jako sedli, tak si to jako dokážou udělat jenom, proč by měl jako majitel e-shopu nebo ředitel jako nějaké logistické jako firmy nebo něčeho tohle jako dělat, jo, protože prostě jako on musí řešit jiné věci, primárně obchod. Je tam těžký uhlídat jedna věc a to je vlastně jako nějaký
to řeknu, prostě jako, aby nebylo shit in, shit out, jo, nebo v podstatě tak to funguje dneska, aby často to slýchám, nebo potkávám se, že my máme jako nějaký VMS-ko, ale to je takový, jo, to tady něco, to jo. Takhle vlastně jako jsou ty reakce. A mnohdy to je, že ten systém to třeba umí, ale prostě fluktuace lidí tohle a tím, že ty lidi nemají popsaný, zase se dostaneme prostě jako v nějakému managementu kvality, ty firmy často nemají popsaný procesy, nemají popsaný vlastně, jak třeba i ten software funguje. To znamená, mnohdy se implementuje někde jako nesmyslně nový software, protože si myslí, že nás spasí. Jo, ale on nás jako nespasí. To je to důležité, proto si myslím, že tam není špatný opravdu jako nějaká ta expertíza, která řekne, můžete tady mít klidně jako VMS-ko od SAPu, když vám ho dá i zdarma, ale vám to nepomůže, protože prostě tady nedodržíte základní pravidla a principy prostě jako těch procesů. No. A pak tam ještě jako jedna věc, na to se zapomíná, implementace VMSK totiž není jenom o tom, že neimplementují skladový systém. Jsou na to navázané účetní jako věci, účetní deníky, jsou na to navázané reklamace, jsou na to navázané jako zákaznická zkušenost, je na to navázané nákupy, na to navázané spoustu dalších jako činností a vůbec se nebavíme, to jsme ještě nedostali, je vlastně ta implementace toho jako IT. Jo, to znamená umět jako se napojit na ten nějaký jiný software. Jo, ten jako, zase viděl jsem jednu spackanou jako implementaci, kterou jsem potom musel jako brutálně jako nahrazovat, kdy vedoucí skladu řekl, já to zvládnu. A před implementační analýzu si dělal sám, neobešel nikoho zbytku z té firmy a pak neodcházely faktury do systému týden. Takže jo, bacha, prostě těch jako zase, to je vlastně s tím jako třeba lokování té haly. Oni jsou nějaké jednoduché jako postupy, na co si prostě dát pozor. A když to děláme jako dnes a denně, to stejně jako vy, když děláte implementaci VMS, tak vy prostě jako už víte, na co si dát jako věci. A prostě pokud nejste jako plně jako degoši, což nejste, tak si uděláte strukturovanou tabulku, kterou tomu klientovi prostě jako dáte. Jo, na to se prostě připravit. Jo, a naše role tak jako je nějaké jako projektové řízení a pohlídat, že ta druhá strana to jako dělá. A není to, že bychom si duplovali, ale jako věci, ale častokrát tam prostě fungujeme, takže my jsme na té straně toho klienta, pušujeme do toho dodavatele, aby se to všechno jako stihlo a zároveň jako mu koukáme trošku přes ruce, jestli to dává smysl a hlavu a patu. To není to, že by to jako tady Láďa nebo kdokoliv jiný jako nedal, ale je to o tom, že mu kryjeme záradím, že se to koukají prostě dva lidi, to je taky jako často. Ono je třeba jako právě důležitý to, že jako to, co mě v těch firmách často chybí, tak je tam není jako styčná osoba. No, jako to, co dokážete vy zasuplovat, tak vlastně to, že to VMS se někdo musí řídit ten projekt v té firmě interně. Jo, já pokud dostanu prostě vedoucího skladu, který si myslí, že za půl roku odejde a má to prostě na párku, tak podle toho já budu dostávat informace z té firmy ven. A my to musíme vycítit, případně třeba zavolat vás, aby jsme prostě dokázali v té firmě udělat pořádek. Že jste nás ještě nikdy nezavolali, hele. Tím tam ty lidi byli schopní, no. Dobrý, jdeme dál. OK, co dál by mělo, jako, tak jsme jako prošli, já jsem se jako vlastně v to nezacyklili, ale to je jedno, jsme mudrci. Co by mělo dobré VMS jako umět? Už se stál. Já vím, ale jste mi neodpověděl, pak se zatím jako na to začátek. Jako které jsou jako future, nebo co vnímáte jako nejdůležitější v rámci VMS a jako je podceňováno, protože řeknu to tak, já si nemyslím, že nejlepší jako, nebo že se často řeší, jakým způsobem budu vychystávat a jaká bude rychlost vychystávání. A to je prostě alfa omega. A já si nemyslím, že to je to nejdůležitější. Jakože za mě je, jako nebo takhle, co musí VMS umět, už jsem řekl, za mě tam ještě doplním, že je potřeba taky, jakým způsobem s tím VMSkem já mohu dále pracovat. To znamená nějaký jako post-service, to znamená vzdálený, prostě jako, když to řeknu, nějaké problémy, chyby uživatelský. A druhá věc je nějaké jako navazující změny, když budu chtít něco jako dělat jinak, tak ať si tam prostě jako nenahodím nějaký VMS-ko prostě jako většího hráče a pak zjistím, že doplnění nějakého úplně jednoduchého dochystávání prostě na to čekám třeba jako rok. No. Nebo implementace dopravce stojí milion. Implementace dopravce mi stojí milion. No, anebo. Jsou takový. Co to tak mají. Já to právě doplním, jo. Ono fakt v rámci toho VMSK, vemte si, že vám ten dodavatel může dodat. Pikuju ze zóny A do zóny B. Dá to natvrdo a vy řeknete, no já mám ještě jako zónu C. No to, tak s tím jsme nepočítali. To bude za půl roku.
Jo, a to se stává, to se děje prostě a je potřeba se o tom bavit už v rámci té implementace a říct si, tady máme scénář A, tady máme scénář B, není problém dodat dalších 10 scénářů, tady máme nějakou fázi projektu, v rámci té fáze budeme implementovat tuto část a vlastně bavit se, kam já s tím VMSkem můžu směřovat a i si říct, ale je možný, že za 3 roky budu mít dopravníky a technologie. Jste na to připraveni jako dodavatel a ten dodavatel by vám měl ukázat i třeba nějaký use case nebo tak, jak to vlastně jako se dá potom dál řešit. A zároveň je dobrý si dát jako třeba náhodně ceník a říct, kolik mi bude stát jako post doplnit tuhle funkci. Kolik mi bude stát tady tohle a protože tam je potom hezky vidět, kolik jsou tam, protože ty firmy, když jsou naimplementované, tak zase jako těží z toho vendor lock-inu. To znamená, oni řeknou, vy přijete s nějakými, objeví se na trhu nový dopravce. Krásný prostě příklad. Ten dopravce bude jako skvělej, bude vlastně jako vystřelý a vy budete ho chtít jako naimplementovat a ten dodavatel vám řekne 1 milion. A víte, že na druhé straně je tady firma, která to dělá za 2 dny. To bude stát 150 000, dejme tomu ta implementace a vy máte jako tu úsporu. S tím 1 milionem, tam ta návratnost není. Takže je dobrý si vydefinovat, dát si prostě nějaké jako, i kdyby jako trošku sci-fi, jako scénáře a říct, OK, kdybychom chtěli v budoucnu tohle, jaká je vaše aktuální cena, kdybyste nám to jako byli schopni udělat. A je tam hezky potom vidět. Zase to jsou takové typy, triky, které jako asi jako nikomu moc nenapadnou. No? Tak ono to poznáš, i jak říkáš ty typy, triky v podstatě už obecně, když budeš vybírat toho dodavatele VMS, jakým způsobem s tebou jako komunikuje. Jo, prostě jako když... Já to jenom doplním. Když jednáte při implementaci z VMSK s obchoďákem, tak je to další výkřičník. Bavte se s konzultantem, co je možné. Jo, ne s obchoďákem. Jo, když vám řekne, já tomu nerozumím, předám to dál, tak je to blbý. No, nebo když odpoví za 3 týdny. Jo, tam jako, protože, OK, dostávám se už jako k implementaci, tak já si myslím, že je vlastně jako úplně jedno, jaký software budu implementovat. Vždycky je to o tom, kdo mi ho implementuje. S tím bych úplně nesouhlasím. Dobře, tak abych implementoval pohodu ve Škodovce, tak asi to úplně jedno nebude, když budu implementátor, ale jako asi jako, co tím chci říct, je, že pokud má firma jako kvalitní konzultanty, tak z těch, jako nerespektive takhle, můžu být stejný software a naimplementovat ho dobře a naimplementovat ho špatně. Budu mít člověka, který je třeba v firmě jako novej, ten software ještě úplně nezná, prostě učí se sám, nebo nestojí za těma programátorama a td. Nezná všechny ty jako funkce, tak nedokáže z toho systému vytěžit tolik jako člověk, který s tím má prostě zkušenosti nebo ten software jako dělá. To stejně jako člověk, který dělá obchod a jezdí po obchodních schůzkách, tak a nehrabe se v těch systémech každý den, ale prostě jenom slibuje jako hory doly, tak zase je to člověk, který tomu možná nemusí tak jako moc rozumět. Netvrdím, že to tak není, můžou být jako obchodáci, kteří jsou jako najetí, ale kolikrát jako mohli třeba víc těch konzultantů na ten obchod, ale určitě bych se jako chtěl vědět dopředu před tou implementací a znát ten tým, který bude. Zase jako moje zkušenost jako je taková, že my jsme implementovali jako software zase v jedné firmě a těsně před tu implementací třeba 4 rok se ten tým úplně rozpad. A ta implementace prostě skončila katastrofou. Protože prostě najednou tam nezbyl nikdo, kdo byl na tom začátku, nikdo neznal ty procesy v té firmě a samozřejmě ta nálada v té firmě nebyla moc dobrá, takže si to ani nepředali nějak extra dobře, takže to prostě potom byl jako fuck up, který se s náma tahal další rok. Jo, to je i důležité vlastně dívat se na to, kde ta firma třeba implementuje. Jo, my často třeba argumentujeme tím, že jsme ve Škodovce v rámci systému a ono se jako na tom krásně ukazuje, že vlastně jako pokud mám ty reference už jsou větší a jsou to třeba větší firmy, tak tam je nějaká garance té kvality. Pokud je to firma, která zase začíná, má těch implementací méně a není schopna ukázat toho vlastně i výsledky toho týmu, tak je to zase nějaký alert. OK. Nějaká zajímavost z pohledu VMSek? Co teďka jako třeba frčí, co je dobrý, protože ještě jako za mě, jsem neřekl, možná co je pro mě jako důležité, tak je to doplňování, to zboží, to obecně jako ten příjem, zásobování, doplňování, to, protože tam se jako dá vytěžit dost našit in shit out, ale tam, když to udělám jako dobře na začátku, tak vlastně potom všude jako šetřím už. Takže tam jako bych jako věnoval, vlastně my jsme věnovali poměrně jako fakt hromadu času při těch implementacích toho příjmu, a ten picking je už taková třešnička trošku, no. Myslím si, že právě jako to doplňování, tak ty firmy
ve většině případů tak ani jako nemají. Jo, že vlastně jako vyprázdní, vidí prázdno, tak jdou to doplnit, jo, že tam není ta... Až v případě, kdy mám objednávku, ano. To preventivní doplňování tam chybí a vlastně i pak samozřejmě chybí i trochu si říct možná jako znalost těch lidí, co to připravují, že to vlastně dokážou nějak počítat. Že vlastně kolik si tam toho mám dát a on to pramení už vlastně jako přes nákup. Jo? Myslím si, že nákup obecně, když se jako než najdeš další téma, tak nákup je jako hodně podceňovaná, když to řeknu, role ve firmách a mnohdy nákupčí vlastně jako jenom dělají nějakou věc, že prostě jako něco otevřou a něco objednají a vůbec nad tím nedokážou přemýšlet a něco si spočítat. A myslím si, že v hodně firmách se bude hodně jako měnit nákupní oddělení. Nechci být jako nějaký... Jako proč? Kat. No, znám jako spoustu nákupčích a když se třeba někoho zeptám plásnu, podle čeho počítáš ideální zásobu, tak jednou se mě stalo za těch 12 let, že mi vlastně jako opravdu nákupčí byl schopen jako vypočítat, proč a jak to nakupuje a byl mě schopen říct, že i ten systém takhle je nastavený. Když se zeptám například, jako se bavím o těch softwarech a vrátíme se trošku k softwaru toho nákupu, tak i když vlastně mám software na nákup, který mi říká, co mám nakupovat, tak já jako nákupčí bych měl vědět, si to spočítat, jestli to jako ten systém počítá správně a podle čeho to počítá. Nestačí mi tam jenom svítit jako to Ačko a to Bčko a to Cčko a musím vědět vlastně, podle čeho se to vypočítává. A ten nákupčí by měl být proaktivní a vědět, podle toho systému. A nebo by měl minimálně aspoň mít jako software, který to jako dělá a říct, hele, máme tady vyladěný software a pro něj to funguje a já jsem jako junior a jo, protože... No a právě jako ten junior by měl být nad sebou toho seniora, který ví, že ten software je nastavený takto a on by vlastně měl mít přesah do toho skladu. Jsme se dostali 2 dneska tady zase zpátky nákupu. No já vím, no. A ještě se tam vrátíme zpátky. A než přijdu, tak vlastně ty nákupčí, já nevím, jaký máte zkušenosti s nákupčíma, ale jenom v jedné firmě jsem opravdu zažil nákupčího, který jako byl ve skladu. Že fakt jako chodil ve skladu, kontroloval si, prostě jako... Ale nákupčí neřeší jako sklad. Jako reálně neřeší prostě, jakože... No ale měl by, že jo? No měl by, ale hele, ono je to jako supply chain to je nákupní dodavatelský, jako jak se to říká, supply chain. Dodavatelský řetězec. Dodavatelský řetězec, ale to je jako nákupní dodavatelský, ne? Jako, no prostě to je jedno. Ale je tam jako ten nákup. A jestli je oddělení, s kterým jako logistika nejvíc bojuje, jako obecně, tak je jako nákup. Protože nákup prostě je tlačený vlastně jako nějakou zvyšování jako marží, to znamená nakupu toho hromady. Jo, a ta logistika jako se s tím musí prát a jako mi třeba chybí jako v KPIčkách nákupčích cena za skladování. Protože si nakoupím jako kontejner mám na rok, tak já mu budu fakturovat tady prostě jako zaplatové místo prostě. Jako ve skladu, když je to můj interní sklad. Tak to pak vidíš v těch reportingách vlastně jako těch nadzásob, no, ale... No, pojďme zpátky, prosím tě. Ty bys to nemohl vám moderovat. To je, chvilku nedávám pozor a ty jsme se dostali úplně nikam jinam. TMS-ko. Transport Management System. Myslím, že jo, Transport Management System. Jsme se ještě pobavit o VCS-ku a VESku, ne? To příště, tyjo, to je strašně dlouzí, to je... VC máš na chodbě. VC máš na chodbě, je to, no, to je prostě by bylo dlouho, jsme skecali, to tady ještě nemáme Lukáše, tyjo, to ještě... No ten dneska je jediný jako, ano, krátký. Jenom to jako proletíme, abychom řekli všechno. Jako dneska dobrý, no. TMS-ko, Transport Management System, dám zase shoutout Ringil, mají to skvěle vyladěné, prostě jako objednávka dopravy, řízení jako dopravy, takový jako AI digitální dispatcher, doporučuji. Pak existuje Yard Management System, to je vlastně na plochu příjmu, jak si budu, nebo obecně třeba na nákladky a podobně. Zase jako optimalizovat vlastně jako nákladky, je to pro velké firmy. A jdeme rovnou k tomu, co mě jako zajímá. Počkej, ještě tě doplním, Solvertech je vlastně kam tam řadíš? Jako... Solvertech je tady to jako plánovač dopravy. Jo, ten je taky dobrý. No, to je... Zmínil jsi ten Ringil. Tak... Já, dobře, tak Solvertech taky máme rádi. Tak jo. OK, pojďme na konektivitu. A to znamená, jakým stylem jako napojovat softwary.
je prostě teďka jako API, to, co vede, a je to jediné, co vede? Nebo existuje nějaké jako něco jiného? Jediné, co vede. Já přemýšlím, než začne, že se tady z země stane Lukin, protože já si myslím, že budu teď slabý trošku. Hele, já jako nejsem programátor, jo, takže doufám, že zostudím celý svůj programátorský tým a že mě nebudou doma bičovat, ale já vnímám APIčko jako to, jak to má být a to, co teď vede. Jo, těch možností je více, samozřejmě to, co slýchám často a co je v těch starších systémech, tak je vlastně rovnou vyčítání z databáze, kdy to nevnímám úplně jako bezpečnou věc, právě když se dostaneme k tomu, jak to bývávalo, protože ty APIčka mají až ty novější systémy a ty starší systémy zastaralé, tak vlastně hodně pracovali na tom, že si jenom z databáze pomocí nějakých SQL dotazů vytahovali data a na základě toho jen přelívali zase do nějaké tabulky a z té tabulky četli. To APIčko, tak je to vlastně, když si to představí ti, co tomu úplně nerozumí, tak je to vlastně takový jídelní lístek, kdy já v tom jídelním lístku vlastně mám to, co si můžu objednat a pak vlastně pomocí nějakých protokolů komunikuju s tím systémem, což si můžeme představit jako číšníka, co nese jídlo a to jídlo mě donese a většinou mě donese to, co jsem si objednal. Dobře, jak pojďme dál, to nerozumíme. Máme tady nějaké buzzwords. Jestli byste to mohli jako nějak okomentovat za vás. Tak jak vnímáte SaaS, to znamená Software as a Service? Vlastně fungujete vy jako Software as a Service, nebo je to prostě jako... Nebo je to spíš jako ten jako brany, protože... No, je to brany spíš, jo. My máme samozřejmě jako, já nevím, ono se to hodně zneužívá, jo, SAS, tak my máme nějaký service level agreement, staráme se o tu firmu, platí se tam měsíční poplatky a pak jsou tam počáteční náklady. Někdo to může vnímat jako SAS, někdo ne. Jo, já vnímám SAS tak, že mám nulový pořizovací náklady. Máte tendenci se tam třeba jako dostat toho, jakože... Máme pod pokličku nějaké věci, které bychom brzo chtěli otevřít, ale letos ještě venku nebudou. Jde o to, že já tím, že to udělám standardně, udělám z toho krabici, tak stejně potřebuji ty konzultanty v rámci třeba VMS, který mi to jako donastaví. Takže tam mi to úplně nedává smysl a je to nějak, jako já vnímám budoucnost v nějakým hybridu. I budu mít nějaký open source, tak jak je třeba v rámci RPčka Odo a platím si tam nějaký měsíční poplatek a můžu si to potom přetvářet, jo, ale to už jako vysoký level a Odo je třeba jako, to jsme nezmínili v rámci RPčka, zajímavý SAS-ko. To se někdo jako komentoval na druhé straně? No ne. On-premise. Chceš říct, co to je, nebo no, jako, vnímám? No, jako on-premise je jako na místě, ne? Jasně, a nebo cloud. Je to lokální řešení, který instaluje nějaký lokální server, nebo tak, jak říkáš, máme cloud, kde já to nemám u sebe a mám nějaký server, který je nějaká virtuální mašina, která jede někde na pozadí, třeba u Amazonu. Co teďka ten trenduje víc, co třeba jako zákazníci jako požadujou? Záleží kde. Já jsem, nebo dlouze vlastně tady v Česku, primárně třeba v tom průmyslu, kde jsme dlouze byli ve výrobách, tak slovo cloud je sprostý slovo a cokoliv, co je venku, tak je nebezpečný, i když to úplně není pravda. A hodně se to teďka začíná díky firmám, jako je Microsoft, měnit, protože Microsoft má tu metodiku prostě toho, že platím za cloud a platím to měsíčně, tím pádem už to začínají chápat i ti zákazníci, že to úplně není špatně, protože to jednoduše škálu nepotřebují ty drahý ajťáky, kteří se mě o ty servisy starají a vlastně ta bezpečnost možná je i zajímavější, protože mě nikdo nevykopne zásuvku tady někde v serverovně a tak. Co si myslíte o digitálních dvojčetech? A nemyslím jako, že si děláš jako svoji podobiz do AI, jo? Stále jsme u logistiky, Jakube. Já jsem to viděl, dokonce jsme i vlastně měli introduktážní video. Já nevím, jak to říct, protože je to vlastně jako krásný, ale když se podívám nákladově na to a vlastně, co mě to všechno bude stát a přemýšlím, jako vlastně zase zavracím k té rojce, co jsme tak řešili, vlastně jako v té návratnosti.
o ty digitální dvojče, jako je to skvělý, vidím to jako všechno jako v 3Dčku, v budově, je to jako nádherný, ale myslím si, že to je taková spíš, doufám, že mě jako nebudu za to linčovat, ne taková jako hračka, ale pro jako... Já právě jako digitální dvojčata mám tak jako dvě úrovně, kde vidím takový ty marketingové věci, kdy tam jsou ty hejblátka a všechno vidím, ale vlastně mi to nedává nic. A pak to, že opravdu potřebuji nasimulovat, že mě přístroj bude fungovat v rámci výroby, že tam prostě nedostanu někde prostě nějakou blokaci a tam mi to smysl dává. Jo, pokud já si dokážu to nasimulovat dopředu, není to sledování živý, ale vlastně jako já si vytvořím dvojče a simuluju si ty scénáře, když tam nasadím nějakou novou technologii nebo scénář, tak mi to smysl dává. Protože on existuje podle mě jako digitální dvojče, to je čistě matematický model. To znamená, že to není jako úplně vizuál, ale třeba řeší se jako průchodnost objednávek jako skladem. To jsme si třeba jako nechávali zpracovávat ve Sportisimu a vlastně to nějaké potvrzení toho, že ten model, který jsme namodelovali a vymysleli, prostě má tu průchodnost. A pak samozřejmě ty digitální dvojčata, pokud to někdo jako fakt jako používá, takové ty grafické, jenom aby jako pochopil, co vlastně implementuje, tak si říkám, co tam ten jako člověk jako dělá, jo? Že prostě jako si to nedokáže představit. Já zase si umím představit, že u těch velkých firm, pokud se jedná o implementaci za milion, je potřeba přesvědčit jako CEO, ještě na národní skupiny, která jako ten člověk vůbec netuší, co si jako kupuje, tak samozřejmě prodá jako vizuál, že jo, to je. A pak si mi jako líbí ta myšlenka, že si prostě fakt jako že si to umím jako dát jako do 3Dčka, a to vlastně na to potřebuji jako digitální dvojče, jestli dát jako 3Dčkový prostě layout a fakt se jako podívat z perspektivy toho člověka, jak to třeba bude jako vypadat, jako nějaké balící pracoviště a podobně. A nemusím kvůli toho si dělat jako digitální dvojče celou jako skladu. No. Já vlastně jako to digitální dvojče mě dává smysl opravdu, kde třeba mám plácen jako condition monitoring klasický jako nástroj, který mě jako jede a sleduju tam OIčko a vlastně je to pro mě tak automatizovaná výroba, kde opravdu sleduju v rámci toho celého flow, kde mám dispečera, který má digitální dvojče, je to opravdu jako nějaká velkoautomatická výrobna, kde jakákoliv prostě vteřina zastavení toho stroje pro mě opravdu jako tak zásadní, že já to jak kdyby mám na takový hraní, kde můžu predikovat vlastně hnedka online, kde vidím jako nějaký poklesy vlastně jako třeba z pohledu toho stroje, ale jinak mi to nedává vůbec smysl. A myslím, že to je jako hodně drahá sranda. Já tady mám ještě takovou zajímavost. Globální trh logistického softwaru v roce 2026 bude zhruba 30 miliard dolarů. Dobrý, ne? To je velký potenciál, Váďo, pro vás. V rámci vlastně toho digitálního dvojčete, tak já si vezmu to trošku za tebe ten tablet teď. Jsme úplně jako neotevřeli téma v podstatě jako trackovatelnosti, příklad třeba softwaru jako Sevio. Vím, že vlastně občas bývají na přednáškách, když máte nějaký takový ten sraz expertíz. A co si myslíte třeba o tady té technologii jako Sevia, RFID? Jo, Sevio, když to doplním, tak to je vlastně UVB technologie, kterou máme i vlastně v iPhoneu. Jo, funguje to na vlastně podobné technologie, jako jsou AirTagy a trackuje to vlastně a dělá to trigonometrii tak, abych dokázal zjistit, kde ten člověk vlastně se aktuálně nachází. A nevýhoda toho řešení je, že je drahý zasíťování, ale se technologie docela dost zlevňuje a vlastně tím, že se vytváří standardy, tak si to pak budeme moct jako pořídit kamkoliv a bude stačit chodit s tím telefonem a já vlastně budu vědět přesně, kde je ten skladník. A ono je to potom zajímavý, protože zase já pokud chci automatizovat, tak potřebuji mít heatmapu, potřebuji mít nějaký špagety diagram těch technologií i vlastně v rámci potkávání se s tím člověkem a tam je to smysl dává. Já jsem to záměrně jako otevřel, protože za mě to je taková dneska drahá technologie, protože vlastně já jsem to jako ze Seviem třeba řešil v rámci optimalizaci procesu, že jedna věc jsou data, jedna věc je vlastně jako, že jdeš fyzicky si něco zaměřit, máš tam nějaké benchmarky, productivity, ale třetí věc je opravdu, že ty, když to řeknu tomu borcovi nebo tomu vozíku, opravdu reálně dáš prostě nějaký čip a ty vidíš tu heatmapu, tu špagetu a už tě jako nikdo neobchčije, když to tak řeknu, pokud vyloženě jako nedá čip nikomu jinému a ten tam jako běhá místo tebe maraton. No, takže vlastně jako, proto se na to ptám a i z pohledu, vůbec jsme otevřeli jako téma nějaký jako security, který vlastně jako těch témat, co jsme otevřeli, jen takové množství. Už on tady bude. Ale vlastně jako třeba v rámci nějaký bezpečnosti, tak tam mi to pak dává smysl, když už to zasyťuješ, tak to jako podojíš lidský. Jo, že opravdu
trackuješ vozíky, trackuješ lidi, trackuješ, jak se pohybuje materiál a trackuješ i třeba vlastně jako v rámci třeba zón. Pro jednoho klienta to třeba teďka řešíme, že nechceme, aby ten člověk chodil do nějaké oblasti, a takže vlastně jako řešíme, že klasicky, když máš jako vstupní karty, tak prostě jako vstoupí někam do skladu, kde prostě to zapípe, zalibruje, odejde. No dokonce jako my třeba jsme tu technologii používali na automatizaci spínání a ovládání procesu. Jo, kdy jsme vlastně jako tu technologii dali na skladníka a my jsme nemuseli nic skenovat. My jsme nemuseli skenovat, jaký si bere vozíček, my jsme nemuseli skenovat, kde je, a vlastně díky tomu, že jsme si věděli, v které je zóně, co veze za vozík, tak vlastně jsme odstranili jako spoustu skenů a věděli jsme přesně, kde v tom procesu se nachází. Jo, takže zase, pokud já to zasíťuju a mám využití pro tu technologii, tak je to skvělý, protože já to nebudu používat jenom na trackování lidí, ale na ovládání systému, dokonce se to používá třeba na to, že když procházím mezi nějakými dveřmi, tak mi to ty dveře otevře, a dokonce si myslím, že jeden use case třeba byl, že mi to nastavovalo stůl. Jo, to bylo okna Helus. Jo. Vy vlastně přijeli podle toho, jaký to byl člověk, jestli to byla žena nebo muž, tak podle toho se upravil vozík, aby to mělo. A to zase jsou jako, vracím se k tomu, no. Já bych jako byl jako efektivní, rychlej a cokoliv nepotřebuju k tomu jako roboty za miliony. Stačí tomu, protože to jako reálně jako bych spustil proces nějakým jako NFC tagem, tak vlastně může být velmi jako levná jako technologie na implementaci, a je to jenom o těch nápadech, o té chytrosti, jak to jako využít, jak to vytěžit, a tak se o tomu jako podle mě jako lidi dostanou jenom tím, že o tom budou prostě jako s někým jako mluvit, protože jako těch nápadů je prostě jako hromada těch řešení, jako různě po těch jako skladech a firmách jako fakt mnoho, a ten software, který to vlastně jako řídí, dokáže jako neuvěřitelné téměř. Jo. Za mě tam velká výhoda i dodavatelského řešení v rámci jako nějakých principů Kanbanu, kdy jsme třeba měli dodavatele KLTček, který v podstatě si na tom řídil vlastně když to řeknu, odvolávku. To znamená, my jsme vyprázdnili KLT boxy, měli jsme prostě jako pikovací vozík, projeli jsme prostě branou, kterou si nainstaloval sám dodavatel, a v podstatě objedná si podle toho, jaký projeli prázdný boxíky, tak šla prostě automaticky objednávka. Jo, že ty můžeš dodávat třeba šroubky za stejný peníze, jak jiný dodavatel, ale jako koho si vybereš radši? Někoho, kdo ti to jako na klíču dělá takový řešení, že ty se o nic nestaráš a on ti řídí Kanban. Což je skvělý, funguje to vlastně na takových těch, to znáte samozřejmě, se hážou RFID karty. Poslední téma dnešního večera je vývoj vlastního VMS. Doporučil byste se mu jakoukoliv softwaru, doporučil byste firmám v dnešní době, aby si vyvíjeli vlastní VMS, a pokud jo, tak kdy, za jakých okolností, pokud ne, tak proč ne? Ne. Proč ne? Nedoporučoval bych to z pohledu toho, že ta firma se stane vězněm sebe samého, bude závislá na tom, kdo to dělal, a je tam za mě jako brutální riziko toho, že ten systém bude mít vždycky nějaké hranice, přes který se pak jako nepřeženou a stejně jako přejdou na tu externí pomoc, ale víc bych viděl za mě riziko v tom, že to bude dělat nějaký programátor v té firmě, který na tom spálí jako hromady hodin, stovky hodin, a pak se vlastně jako zjistí, že jednak on už má taky nějaký limity znalosti, a druhá prostě jako se najednou rozhodne, že třeba jako odejde z té firmy. To je hodně častý, a pak vlastně jako mění tenhle systém, který někdo postavil, je šílený a nedá se na to napojit. Jo, já bych neřekl ne, že to je plošně. Jo, tak krásná ukázka vlastního softwaru, který teďka bude Tomáš Čupr nabízet všem, tak je Rohlík. Jo, jako pokud jste natolik velcí, že nemáte jednoho programátora, ale máte jich jako desítky, proč ne? Jo, a máte jich desítky protože vám dělají napojení, dělají vám Power BI a dokážete ty systémy vlastně jako jednoduše potom škálovat. Co si myslím, že jako bude super téma, tak teďka jako vibe coding a malý aplikace. Jo, já si myslím, jako, že malý aplikace v té firmě, který slouží jenom k něčemu, tak jak jsi třeba říkal, dokážu si to představit v rámci jako nějaké odvolávky automatické, která je speciální, nebo nákupní systémy možná budou jako zajímavý, aby zdigitalizovali tu tabulku, ale nikdy bych se nepouštěl do systému, který má jako větší přesah, protože jakmile ten systém má větší přesah, ten vývoj jako nezastavíte a těžko se zastavuje prostě rozjetý vlak v rámci vývoje, a každý to oddělení si do toho potom přidává další a další požadavky a ten vývoj nikdy nekončí a je to složitý určitě, jo, v rámci těch menších firm to uřídit. Jako takhle, pokud víš, že budeš mít ve skladě 5 lidí a budeš dělat
tyhle obraty a je to vlastně tvůj core business a je to vlastně něco, co je úplně jako tvůj strop a ty víš, že nechceš růst, nechceš prostě jako klesat a domluvíš se tam s někým, že ti tam napíše, že prostě tady máš QR pozici, prostě tu pípni a tady to dej, no tak vlastně jako to ti dělá dneska jako pomalé AI, že jo, a můžeš to používat. Tam je o té udržitelnosti, jo, já to vnímám tak, že pokud prostě ten software už existuje a koupím si ho a možná mě přijde jako, že bych si to levnic udělal, tak to rozhodně nebude levnější si to udělat, pokud je tam nějaká ta hrana, jo, pokud se bavíme třeba o těch skladových systémech, tak máme třeba jako menší aplikace, ale pokud fakt jako se člověk chce jako růst, tak ten biznis má někde jinde, má tu znalost někde jinde a pokud se majitel musí zabývat tím, že ještě jako zadává ten systém, jak má fungovat, tak spálí úplně ty peníze někde jinde, než by měl. Já zase doplním vlastně svoji jako zkušenost. Nevěnujte se programování, pokud nejste programátor. Pokud jste na ta zkušenost. My jsme se vlastně snažili něco jako vyvinout, vlastně cokoliv. Byla tam představa o tom, že chci něco jako svého, něco vlastního a vlastně na tom spálili prostě jako hromadu peněz, 1 milion plus a nemáme jako nic. A jenom ten důvod je ten, že tomu prostě jako já nerozumím, nejsem v tom prostě odvětví a to stejně vlastně jako bych řekl těm jako firmám, protože znám jako spoustu majitelů třeba jako e-commerce, kteří jsou jako programátoři a dokážou si spoustu věcí jako udělat sami. Bude to mít určitě jako limity, protože pokud jako jsem majitel e-shopu, tak bych neměl a jsem jako úspěšný, tak pravděpodobně v určitou chvíli neřeším jako IT, ale řeším prostě jako business a řeším marketing a řeším spoustu jiných věcí. Takže to stejně přeroste tu firmu. A pokud jako nejsem jako ajťák a jenom mám nějakou ajťáka, tak velmi pravděpodobně, dle mého zkušenosti už dneska, platíte někomu za to, že si zaprogramí, za to, že prostě jako bude mít a nebude mít ten přesah a zároveň tam je fakt jako ten dopad toho, že jste závislí na tom jednom člověku, protože nebo na tom třeba týmu, který jako když odejde, rozhodne se odejít, tak nikdo jiný to vlastně už nerozklíčuje, nebo velmi těžce to rozklíčuje, protože samozřejmě se zapomíná o toho programování na nějakou dokumentaci, kterou by vlastně potom byl někdo jako schopen jako rozklíčovat, takže a vlastně mi to nedává smysl v dnešní době. Jakože dneska už po těch jako pár měsících, když jako jsem slyšel hodněkrát tady od Ládí, že se na to a vím, že ta zkušenost je jako těžce nepřenositelná, tak moje rada je, vykašlete se na celé programování a prostě vemte si firmu, která tomu rozumí, která to dělá, která to má prostě jako hlavní biznis a ne, že to prostě bude jenom jako nějaký side project, který tady prostě budete mít, protože chcete mít vlastní VMS, protože to má prostě Rohlík. Tak je potřeba si říct, že, nebo Alza, protože Rohlík a Alza to začali dělat úplně v jiné době než dneska. Začali to dělat v době, kdy AI nebo tohle úrovní, jaké je a postupně času to prostě nalili jako hromadu peněz, jako hromadu peněz a bohužel jako Rohlíku a Als tady na tom trhu nebude prostě jako tisíce. To jsem chtěl doplnit, no, že samozřejmě předpokládáme, že Alza a Rohlík taky něco vydělá a můžou si dovolit prostě jako si hrát. Na začátku to jako dotovali, ale jo, prostě nejde se jako, to se můžeme o tom bavit někdy jako dál, jo, ale častokrát jako slyším, ale my bychom chtěli být jako Alza nebo jako Rohlík, jo, ale ta tam tak nějak jako došla a taky to musela nacpat a nevyslat peníze, jo, prostě jako, když já jsem v Rohlíku, tak v té době měl už Rohlík jako kolem, podle mě, jako pokud se nepletu, 50, možná 100 jako ajťáků, jo. To byla víc IT firma, než jako cokoliv jiného. Jo, to prostě... No proto ty Rohlíky taky tak tolik stály od začátku. No bacha, Rohlík je skvělá služba, jo. Miluju. Nedá bych na ní dopustit. To je... U nás ještě nejsou. Ne, musí klamat Rohlík. Počkej, kde bydlíš? Moravský Trumov. Tam ne, počkej, z Brna tam musí jezdit, ne? Ne, myslím, že no. Musí tam jezdit. To jo, jedna šunka. Hele, nám jezdil Rohlík a byla to vesnice o 20 lidech. jezdí tam Rohlík 100%, kámo. Tak já se podívám. No. Okidoki, dámy a pánové, toto byli mudrci z Vyše, aneb logistika pod plamenem světě. Jaké bude další téma příští? Máte vy něco vymyšleného? Napadlo vás něco? Čili my jsme toho spoustu neprobrali z toho tvýho papírku, ne? Tak... Tomu se zase vrátíme někdy jindy. Hele, nebudeme se jako tady platat to. Já vím, že ty by si furt o tom VMS-ku mluvil, ne, ty jsi sám sebe prodat. Já bych chtěl mluvit o
možná jako toho propojení toho světa. Jo, o těch technologiích, my jsme to naťukli minule, naťukli jsme data, ale... Tak už máme technologie, co jsme brali minule. No, technologie. Technologie, Data. tak máme software. Data? No, Já bych nechtěl, aby jsme byli takový trochu jako víc o té logistice. Mně přijde, že jsme takový ajťáci. Já bych šel spíš možná ven. Já bych šel ještě, co je nad technologií, tak jsou haly. A možná jako třeba relokace. A takové věci. Tak to si mohli dát. Když se to bychom mohli. A tam by mohl i Svěťa něco říct, protože on má samozřejmě dodává regály. On bez tak dneska šel, protože nevěděl, co chce říct. Napsal SMS-ku se ošímarod. Dalko smrdí to trošku, no, tím, ale tak mlčení je souhlas, že? No, tak jo, tak pojďme si dát příště téma jako relokace skladu, co nám je jako důležité. Možná jako layout, prostě, nebo vymyslíme to, no. Jak navrhnout sklad, asi, ne? Okay. Podle čeho? Okay. Tak jo. Těším se za měsíc. Mějte se krásně. Děkujeme vám, že jste nás sledovali. Běžte na náš nový web. Přihlaste se k odběru našeho newsletteru. Dejte like, subscribe na tyhle všechny videa. Co tam ještě máme? Sledujte nás na Instagramu. My jsme rozjeli Instagram. Sledujte nás na Facebooku, to jsme taky rozdělili. A počkej, my se potkáme ještě na Czech Online Expo. No tam nebude načetat žádný ten. No to ne, ale můžete tam přijít. No přijďte na Czech Online Expo. A tak, takže mějte se krásně, dámy a pánové, a skladejte básně. Čaute. Čau. Čus.